Zdar lidi, vítejte u dalšího videa a dnes vám představím server Bezamači. Takže dnes tady s námi bude provázet jeden z adminů, který se jmenuje Moliš, čus Moliš. Takže teď to je spávan. No, tohle je spávan, jsou tu různé pravidla a možná i nějaké návody. Když tady sejdete dolů, tady myslím, že budou taky nějaké návody, jak udělat. Ještě nejsem si jistý, co tam bude, takže můžeme mít. A ještě tady pokračuji. Portál, tady se někdo vydává za rabinu. Tady máme, jak udělat rezidenci návod, může to udělat i normální hráč, stejně normální hráč se může potnout nějakému jinému. Je to server na 75 slotů a právě je tu 74 lidí. Je plné skoro, no. Dál a tady je Tesco, stavil to hlavní admin a můžou se tu kupovat různé věci a taky prodává. A mapa byla resetnuta před 3 dnama a první město, co jsme udělali v stavení, bylo Varnezera město. Čekaj, já tam ještě nejsem, než se to googlilo. Aha. Já už, dnes pak seš? Čekaj, já to tady projdu takhle, jenom aby to viděli. A tady hráči začali stavět, když úplně nevím, jestli tu mapu ještě tady někdo staví, ale teďka spíš kolem staví, tady koukám, že tu jsou hodně nových staveb, jsem ani neviděl. Tady různý. Já jsem moc krát, že Moliše, tamhle. Takže teďka může si vlastní hráč udělat i vlastní obchod, event, který jsou každý den a jeden event, co provozňuji já, je odkopávaná a za jednu to je prostě hra, kde se odkopáváte navzájem a kdo tam zůstane nahoře jedinej, vyhrává a vyhrává jeden Diablo. Takže tady můžete ještě vidět, jak nějaký hráč staví. No, nic moc. Chtěl jsem, no nic. No a určitě si chcete zahrát, je tu sranda, lagy se myslím někdy stanou, ale když teďka se to zrovna vůbec nestopá, jen když má nějaký něco s internetem, majitel serveru, takže to je málo kdy, že určitě si chce. No, já bych ještě chtěl dodat, že lze na serveru koupit za 79 korun VIP. Lze tady koupit ještě Creative Mod, ten stojí asi 200. To byste si museli dohodnout s adminem. No a jak kupovat, to tady vždycky vyjíždí asi po 20 minutách cca, takže já teďka nevím přesně, jak to tam píše. Myslím, že to je přes SMS a prostě to je všechno. Takže my se s vámi Zdar!